Pokračuji Mixer Show dneska s Fancy a taky s Koťákem. Jde nám to docela ne. Jako, držíme se statečně, ale dnešní Mixer je opravdu zajímavý tím, že ta sezóna je tak neskutečně natřískaná, že pro vás máme jednu soutěž za druhou, takže dneska bych vám nedoporučoval chodit ani na záchod. Vemte si petku vedle postele a vydržte. Každý den, každý týden je něco a je i akce, která se jmenuje Vizovické trnkobraní. Já myslím, že určitě víte, co je to za akci. Koná se od 19. do 20. přímo ve Vizovicích, tam v tom známém areálu. Přesně tak. A vy můžete vyhrát nějaký lístky, kolik jich máme vlastně? Máme jich, teďka otázka je, kolik jich chceme dát do placu. Tak čtyři. Čtyři máme, hodíme čtyři. Máme nebo, šest. Nebo dva? Nepojedem? Nemáme tak čtyři, to nemůžeš čtyři. Takhle. No a měli byste mrknout na stránky vizovickétrnkobraní.cz. Já vás možná trochu navnadím, mezi takový ty vystupující, který tam budou, jsou určitě bohnouti, jsou tam rybičky 48. Pokud se nepletu, tak v rámci toho programu je tam i taková jakoby specifická tradiční záležitost a to je podjídání švestkových knedlíků. Jo, a prý jich někdo minulý rok sněd. Přesto. To není možný, podle mě. Myslíš, jsou to ty velký nebo ty malý? Velký, malý. Já, ne, podle toho, jak pro koho asi. Ok, a někdo ale volá, že jo? Takže kdo je tam? Halo, kdo tam? Jo, mě vypadlo sluchátko. Ahoj, tady je Karol. Karol, čau. Karol, jak se máš takhle ve středu? Při dopolední? Pracovně, no. Jsem v práci, takže na prd. Jaký máš vztah ke knedlíkům? Dobrej, vypadá jak jeden velký knedlík. Kolik švestkových by si zvládla? Záleží, jak by byly velký, ale kdyby byly tak středně velký, tak taková asi ta klasika, šest. Jako ta pěstička taková. No, ty jsou ale velký. Asi šest, ale už by byla jako hodně přejedená teda. OK, my se ptáme, chceš teda opravdu ty lístky, protože jestli chceš, tak nám musíš odpovědět na jednu soutěžní otázku, kdo moderuje Vizovické trnkobraní. Víš to? A speciálně to pojídání těch knedlíků. Hele, já jsem si to nastudovala, protože já jsem hledala právě program na Vizovické trnkobraní a myslím si, že to je Hezucký Marešen letos. No tak to je nádhera. Ví to. Ty koukáš, když to neví, ale no ví ne, to. Je dobrá, já jsem zaskočený, já jsem lístky jsou tvoje všechny teda čtyři, my nejedem, takže můžeš jít rodinu, kamarády, koho chceš. Jo? A ještě důležité je teda termín. A ano. To teda taky bys asi měla vědět, a to už tě nebudeme trápit. Termín je. Tak to řekni. Je to 19-20. Ano. Já jsem nechtěl říct, aby jsi řekla ty. A Dítmona, jako, to už jim nesmíme tak trápit. Dobře. Karol, co ti zahrajeme? Chtěla bych zahrát písničku Společný svět generace O. Tak si to dáme. Ty si ale tady ohříváš polivčičku u nás. Tak jo? Tak jo. Tak užij si Vizovické trnkobraní a ahoj, čau. Ahoj, díky, čau. Ahoj.